Stejně jako v loňském roce podpoří hlavní město rozjezd turistického ruchu v metropoli programem V Praze jako doma. Turisté za noci strávené v pražských hotelích dostanou volné vstupy do muzeí, galerií nebo zoologické zahrady. V loni byl tento projekt více než úspěšný a nalákal jak domácí, tak i zahraniční turisty. Přilákal do Prahy více než 73 tisíc účastníků, to znamená, vydali jsme 73 tisíc voucherů. Bylo zapojeno více než 400 hromadných ubytovacích zařízení. A vlastně jsme dosáhli toho, že Prahu loni navštívilo o 16% víc domácích turistů než v roce 2019, což je vzhledem k pandemii úžasné číslo. Benefity v podobě vstupu budou moci tak návštěvníci Prahy využít i letos, a to od počátku července až do konce srpna. Letos jsme ale chtěli pro návštěvníky připravit i něco navíc, takže jsme vymysleli nebo připravili turistickou tramvaj, která je tedy systémem hop on, hop off. Koupíte si stupenku a můžete s ní popojíždět celý den po nejrůznějších místech v centru Prahy. Celodenní jízdenka na tuto speciální tramvaj bude stát 200 korun. A po těch nejzajímavějších pražských památkách budou turisty vozit historické tramvaje z počátku 20. století nebo i vozy typu T z přelomu 50. a 60. let. Další novinkou je to, že v rámci projektu mohou turisté navštívit i živou kulturu. Divadelníci se letos rozhodli, že zrušili divadelní prázdniny a budou všichni hrát, takže ten voucher, který dostanete ve chvíli, kde se ubytujete ve vybraném hotelu, můžete použít jako slevu ve výši 200 korun na představení na vybraných místech. Je tam například letní scéna Azyl 78, kde hraje spousta divadelních souborů, nebo letní scéna v Letňanech, kde hraje hudební divadlo v Karlíně. Program V Praze jako doma podpoří i celorepubliková kampaň. Její hlavní tváří bude stejně jako v loni zpěvák Matěj Rupert. Ten bude sdílet videa a jiné informace na svém instagramovém účtu. Lukáš Kubát, Televize Praha.